Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Aliens vs Predator, kampaní za Predatora. A dříve než bych začal tady tenhle ten part, tak bych vám všem chtěl poděkovat za kladnou odezvu na první part, kde se objevil vlastně Predator. Jo, nečekal jsem, že se tady objeví tolik lidí, kteří by to zase chtělo sledovat, protože když jsem ještě hrál za Mariňáka, tak to moc jí nesledovalo a teď najednou se objevilo tolik lidí, tak docela mě to překvapilo a jsem opravdu za to rád. Takže asi tak. Nevím, jak je na tom teďka ta druhá polovička, co jsem točil minule, protože tohle to nahrávám nějakou chvilku po tom, co jsem to vydal, takže ještě bohužel nevím. A takže respektive, co se teda stalo partu předešlém, no tak seznámili jsme se prostě tady s predatorskými vychytavkami, pár nových zbraní, jo, nový bojový styl, budu si na to ještě zvykat, ale myslím si, že jsem si už trošičku zvykl. Stealth, ten jsem tam tak 50 na 50, dalo by se říct, prošel úspěšně. A taky jsme mohli ku konci předešlého partu narazit na Predaliena, což je vlastně Alien, Emzak, který se vylíhnul z Predatora, když ještě ho jako jajuško nakladl Facehugger právě do Predatora. No, mohli jsme ho vidět dokonce i v cutscéně, dřív než jsem začal mluvit, a to je tak asi všecko a vydáváme se teda dál, takže jak tak koukám, tak tady máme nějakého pana Mariňáka, tak hned si ho, když tak dovolím tady hezky, jak to říct, no odlakat. Co řeším, pro boha. Tak já skočím hezky za něj. Uděláme tiché zabití. Tak. Teďka mi málem možná zmerčil, protože jsem zmačkl špatnou klavesu. Čím se chodí, sakra? Ou. Ou. Já bych rád někde skočil, ať mě nevidí, protože kaj stojíš, ty stojí zády. Počkej, čím se chodí? Jo, kontrolem, já jsem předtím držel alt. Tak, musím opatrně, ať ne. To mě fakt neviděl, ty vole. Aha, zakřikl jsem to. To víš, že jo. Jsem prozrazen, nebo ne? Nikdo po mě nejde. Ty vole, No, jak jsem říkal, jak jsem to řekl dobře. S tím stealthem, kde si ještě možná zvykám. A z 50% jsem si na to už zvykl. Ježíš, co to? Doufám, že to nebyl granát. Tak, i když mohl jsem vlastně využít i tu minu, co jsem získal, nevadí. Nám ten nic. Ale co už. Když už máme ten laser, tak proč to nevyužít, že jo? Ježíš Maria, to je moje krev? Tak Čoko má fakt pravdu, Predator má zelenou krev. Tak jo, OK. Počkat, co já nejdřív než se zneviditelním, tak si zase nabiju hezky tady z tohohle generatoru nebo co energii, ať mám zase čím střílet. A nebo po případě čím házet miny. Jak tak koukám, tak tam je ta střílna, takže vypadá to, že no, přes most to asi nevypadá nějak mňamozně, takže budu muset najít cestu jinudy. Tak já půjdu teda po těch žlutých značkách a snad se teda dobádáme k nějakému dobrému výsledku. Je tu někde nějaká značka ještě? Tam nemůžu. Ne, tam něco je. Něco mi tam bliká, jako něco důležitého. Tam to. Právě na to koukám. Úkol aktualizován. Vypni generátor proudu pro ploty a vylez na střechu. Jo, jinak já už asi vím, dámy a paní, kde jsem. Matně si trošku vybavuju tady tu pasaž, kdy jsem tu procházel s tím Mariňákem. A tady na mě přece, tady jsem bojoval pod tady tou konstrukcí právě s těma Emzakama. A ještě neměl jsem na boje, jsem střelil z té pistolky, myslím, že to tak nějak bylo. Co si tak vzpomínám. A teď už konec teda toho tlachání a zase se teda trošku někam pohneme. Myslím si, že by to byl celkem dosti rozumný nápad. I možná i značně logický, dámy a páni. Takže já radši trošku se stiším, kdyby tady náhodou někdo to hlídal.
Tak. Tyhle situace jde snažím, když se někdo najednou vynoří zpoza rohu a já prostě nevím, nevím co udělat, kam zaskočit a tak. Jak když tak zajdu tady pod to. Protože ty stealth akce za toho predatora, že to bude trošku nadlouho. Jedete tu oba dva, protože jsem viděl dva, jo, jdete tu oba dva. Jak mě mohl vidět, když jsem šel potichu? Kurde drát. No, tak to víš, že jo, pojď. O, nemáš ruku, co jsi dělal? A proč jsi taky nasranej? Co je? Aha, už má ruku, dobré. Vypadalo předtím, že mu něco ulitlo. A ne, to byl tady ten. Jo, hlava s kořenem zase opět, no, dobré. Tak to nebylo zase také strašné. Nevím, co já řeším, když můžu dva najednou se mout laserem, když jsou blízko sebe. Dupnou oba dva hezky a je to. Ty vole! To jste mi nemohli říct, že tam jsou další! Tak já zkusím tam... Sakra. No, vida. Tak. Ještě tu je jeden. Tak já počkám, až tam dorazí. Jestli tam teda dorazí ku mně. Když tak... Jo, už tam jde. Já se hýbnu, když tak opatroníš. Počkám si, až tam hezky doleze. Jo, už tam jde. Tak, teď. Hezky! Ty miny jsou tež dobré jak sviněj. Ještě tady máme ten generátor, protože zase ho mám málo. Nikže by se to hodil na nějakou větší skupinu nějakých těch mariňáků, ale tak... Když to mám, tak proč to nevyužít, že jo, dámy a paní? Ale mě to slouží jako baterka, nebo vidění těch tmavých míst. Přes jeřab se dostaň do rafinerie. Jo, tady přes to asi, co myslíte? A jak se tam dostat? No. A jo, už to vidím. Ty vole, helmy. Mária Josef. Tak. A kdeže teď? A jo, tam. Co tady dělá ta predatoří krev? Čí krev pro boha jste zase prolili? Vy hovada. Tak, dobré. Se bude hodit. To odkryju a teď jeřab aktivovan, tak teď se zase zneviditelním, že mi nežere tu energii právě to zneviditelňování, myslím, že to tak bylo v AVPčku, co už jsem to myslím říkal, ale nevím, ale tak pro jistotu to zmíním znovu, že jsem rád, že mi to tu energii nežere. Ty vole, kolik? Jen tři? Dobré. Tak. Smula. Už to je? Tak a s tebou si to vyřídím takhle. No pojď. A dost. Dneska mi ten styl jaksik nejde. Myslím si, že to je méně než 50%, že mi to tak nejde. Ale potřebuji asi sítnicový skener. Pravděpodobně zase. Doufám, že jsem neměl tady někoho udělat zase tím divným způsobem. Budu doufat, že ne teda. Tak by the way, nemáme tu někde nějaký generátor. Mě bych potřeboval. Asi ne. To třeba někde vevnitř bude. Říkejte, že dvě miny a mám po té energii. Plus nějaké ty výstřely z toho. No z toho laseru. Tak jedem. A, tak nejedem. Tak.
cigarettes? Ne, já vím, ne, nic, ne, nic nemluví o cigaretách, určitě ne. Tak, nahoru. Aspoň mi to tak, jo. Moje intuice je správná, že nahoru. Co je? To zvuk, jak by se tu měli objevit emzaci, co nevidět, dřív nebo později. Kurňa. We should be in there sucking it to that bitch. Why we get this crappy detail? Because they knew you were coming, asshole. Nevím, jak je teďka Seymour, protože já nemám žáden ten energii na ty mini. Aha, emzaci. Jak se spojím s emzakama? A jdu na vás! Ah! Co za mist na ní? Nevidíme, teď už mi teď tu jeden běhl. Tak. Já ti dám big guy. Tak se mi to líbí společně s emzakama. Teď konečně proti sobě. Hele, hele, koukejte, co tu vidím. Bych to tu nechal. Ještě někde nějaký, hele. Dobrá hudba k tomu hraje. Pěkná hudba. Radši se zneviditelním. A teď jdem. Ještě tady chybí, aby to nějaký... OJ! Myslím si, že já tam pod tím budu chtít projít. Co mi zbývá, protože tady se to otevírá, tak tam budu asi nejspíš emzaci. No dneska to je spíš pravděpodobně jak tak na to koukám spíš o té akci, než o tom steltu, protože tady už se to kombinuje zase emzaci a lidi, takže to asi vypadá, že to bude na ten akčnější způsob, než na ten tiší. Tak, opět tu orální výduť udělat, tak. Tož. Tak. Já! Ještě tebe. Tak. Dorazit. Takhle je to možná epičtější, než jako vždycky vzít a ohnout přes to koleno. Prostě taký úder. Kde je? Kde seš? Kde seš? Kdo tu seš? Co tu ležíš, vole, když neležíš ještě? Dorazit tě už konečně. Tak, srdíčko ti zapíchnout. Maria, kolik ho... Ty vole, ten ocasek jenom! Jak jsem ho viděl jenom. Tak, hurá! A máš to spočítané. Neser se Spírem, to ti říkám. To ti říkám. Nebo zle skončíš. Kde tu budou asi další? Přeslyším to ve ventilačkách tady běhat a rachotit. No, tady zrovna nějaký. Nic, ty vole! Odkaď ty ses tu nabral. Dobré. Ahoj. Ahoj, kamaráde. Tak to si nemyslím. Ty vole. Mi zdrhne, jo? No pojď. No pojď. Tak. A už klid pro boha. Teď máme čas už 15 minut, přesně. OK. Tak, tady je generátor. Tady se můžu po případě potom vrátit. Protože mám teďka plnou nádrž prozatím, té energie. Ať mi vycítíš, když jsem neviditelný, to není fér. Jediné, co šlo je teďka v tepě, byly ty zuby. Nic víc. Jediné, co bylo bílé a světle. A opět čura kolenem. Okej. Vstup do hnízda, zjistí, co se přihodilo. Jo, já už jasně vím, já jdu furt po stopách toho mariňáka.
Tady jsme vlastně bojovali s tou královnou, jo, tak tady už hejzugři nebudou. Královna je mrtvá, pokud to teda neme v době potom, co jsme porazili královnu. Myslím, že by to mohlo být. No jak se tam tež dostat, což? Tady asi ne, tu jsem jenom měl zajít asi kvůli tomu, kvůli, popřípadě kvůli krystalu a kvůli těm lubeckým těm trofejím. Tak kam? Jo, tady to ještě vede někam. A tady. Ježíš Maria, tak takhle to dopadlo. Královna je mrtvá, lov však ještě nekončí. Co jako s tím mám dělat? Ty, doufám, že to není žádný přeživší, osminohý parchant. Že to by bylo dosti špatné. Ty vole, tak to je dobrý bordel teda. To jsme udělali my za Mariňáka, takovou zkázu. Vetřelecký holokaust. Če. Signál tvého bratrstva je zde silnější, určitě se nachází v hnízdě. Sakra, tam je ne... Tady jsou nevylíhnutí už, Ergot! To ne. Jej užka budu takhle ničit. Doufám, že už... Doufám, že takhle to zničí jednou ranou. Je! Další bratr! Něco drží. Jo, to je ten disk! To si pamatuju ten disk. Myslím, že to už bylo v AVPčku dvojce. Tak teď rychle, než to puchne zase. Odejdi. Čest Jada, aby si... No dobré, abych odešel, tak mě puste, ale. Tak. Pomocí Š si přichystáš bojový disk. Stisknutím mi žena ji vrhneš. Poletí ve směru tvého laserového vidění. A pak se ti vrátí do ruky. No to jsem zvědavý teda. Jak znám tady tu sci-fi techniku, tak to nikde nefunguje jak má. Pro zvýšení účinnosti můžeš ve chvíli, kdy je disk ve vzduchu laserem sledovat více cílů. OK. Dobré. Tak teď rychle. Teď rychle, než on buchne. Ničit jakoukoliv potenciální hrozbu ze strany alienu ještě v jejich kokonech. Protože ať se z nás nestane nějaký predalien, to by bylo pro nás velmi špatné. A já bych to asi nepřežil, kdyby to na mě mělo skočit. Tak jdeme dolů, nemá asi tady smysl se dále zdržovat. Tak jdem. Jo, tady jsme toho předtím zachraňovali, toho generála, nebo co to bylo. Hele. Vidíte je? Vidíte je, ty parchanty vetřelecké? No pojďte! No pojď! Já ti ukážu. Tak, dorazit! Ohnu přes koleno! Tak, nekrcej mi tady tu svoji zelenou kyselinku, agente kyselinko, nebo jak jsem teda pojmenoval ten part. A radši už dovolte cípnout. Tak. Tak. Kam lezeš? Tam ne. Tam určitě cesta nevede. Tam to bude špatně, kamaráde. Dupky ti to vrazit, tak tady ty ostny. Tak, tebe taky. To se tu to, na tebe to platí taky. Ergot mě došla zase energie, to není možné. Dobře. On tu vyšplhá zase, protože se mu nedorazil. Tady mají další. Další brother in arm, nejspíš. Tak, ej. Ježíši Krista, vás tu ještě. Vás není nikdy dost, že hoši? Tak. Tak. By byl jeden. Ježíš Maria, kolik jich tu ještě lozí, ty vole. Já tu snad budu bojovat hodinu s takovou. Ej! Nešahej na mě s těma pařatama. Špinavýma! Ty hovara jedna. Hovara jedna, sliska, odporná. Stáněte si za svojí matkou, která je mrtva, bohužel. Upřímnou soustrast. Ej! Říkám upřímnou soustrast. Jestli ti to znělo jak něco jinšího v té tvoji emzačtině, tak se omlouvám, bohužel, ale...
Já na ně sedu, já jdu teďka dolů, nebo... Nevím, proč je tu teďka tolik, dámy a paní, najednou. Zkusím tady dobít ten odpor, pokud teda tu nepřijou nějací další. Tak. Oni furt odněkaď chodí, já tu musím asi něco udělat, nebo já nevím. Au. Uhni. Maria, těch tu je jak nasrano dneska. Kam mám jít, Hergot? Nebo tady po schodech? Počkej. Nemůžu tam dolů někde skočit? No proto. Jen doufám, že jsem tady měl jít. Přesty ne. Ježíš Maria. Tak tady mám jít, jo? A jak se tam mám jako dostat? A takhle. Ukazoval to tam, tak jsem tam zkusil vystřelit. No tak pojďte. Tak. Poslední bojiště teďka tady. No, poslední boj na tomto bojišti. Tak jsem to chtěl říct. No pojďte, hoši, no pojďte. Co je? Znovu? Táni do ohně! Zhoř tam to. Tak krucinál! Že zase začnou lítat prdele! Jako, neříkám, že oni už nelítají dávno, jo, ale... A teď, už to tam... Ježíš Maria, vás tu je tři prdele! Dorazit! No potěž pan Bůh, že to hraju furt na tu jednodušší obtížnost, než na nějakou normální, kde bych už byl hned mrtvej. Připojíte se, jak oni se mě mlátili ze všech stran. A teď tady jenom takové to a kolik mi ubrali. Jenom jednu čtvrtku. Se vylečím, doufám, že tu za mnou nemůžou. Tady se jaksi bojí, tady nějak nechcou jít. Já nevím proč. A! Level jsme ukončili. 23 minut, budeme točit za hodinku, pokračujeme. Tak kam se to dostaneme? Dočkal se spoženaním, mladě. Vykračuješ si síněmi, které... Zjistil jsem. Jak to mám stínu tak rychle přečíst? Aha. OK. No tak tady to neznám. Tady jsme ještě asi za tou Mariňaka nebyli. Nebo možná jo, ale už si to nevybavuju. No tak to je hezky. Tady mají to kopí. Já chci to kopí! Co pak chci tak moc? Tím kopím jsem vždycky jednou MZK tak hezky přetrhnul, takže ale přetáhl po hlavě. Dobrá, to snad není žádný problém. Tak, co je to? Aha. Já už asi vím, tam se nám rozsvítilo tady to. Tamto se nám rozsvítilo, jo, a... Tady jsme ještě zmačkli něco a teď ještě někde musí být další dva, abychom se dostali dál, ale kde? Kdo to ví odpoví, no já si odpovím radši sám. Když se podíváme, kde by to mohlo být. Tady ne. Tak já nevím, ty jo. Zkusíme ještě tuhle stranu. No, hele, počkej, tady to někam vede. Počkej, jo, už to vidím, tady to je, jo. Ono vlastně, když to tím shiftem podržím, tak se mi to zobrazuje, tak kde je ten další? To tam je! Na mě jsem tam šel, tak... Kde to je? To je zase tam? Kde jsem šel pod tou skálou, nebo co to bylo? A, tady to je! OK. Aha, já jsem asi byl na... popatrovýš, no, nevadí. Au!
Necháš mě to aktivovat, ty zmetku, jak ses tu vůbec dostal? Tak, teďka nebudu tady najednou přece šaškovat s tímhle s tím. Tak, spadni si. Já jsem si říkal, co to tu najednou začalo vrčet. A to jsou oni. To mě to tak sere, že nemám tu emzáckou masku, aby je mohl vidět v té tmě. Tak, dorazit. Myslím, že to tu zase je nějaká nekonečná pasáž těch emzáků. Tak, rychle. Pod krčkem tě chytit, urazit za kus pisku. Teď se vypořádat s tím posledním bratříčkem, kde je? Tady. Oj! Ty jsi mi prorazil útok. Tak za to zaplatíš. Za to zaplatíš. Tak. Ty boží hovado. Hele. Pak to tu nevidím. Sousedí. Zdar. Tak, tebe. OK. Jo, oni umí čurát i hrudníkem. Tam tryska ta kyselina z toho, ty. Ou. Někde tu spočívají jeho artefakty. Čího? Ou. Obstacle course. Jak tak na to koukám, že? Budu skákat. Je mi to jasné. Je mi to kurva jasné. Vysouvající se plošinky. Co jsem mohl čekat, že dámy a páni? Tak to vyskačeme, jak tak koukám, tak to není zatím. Ale je to těžké, no. Musím rychle najít nějakou rychlou cestičku. Já to nestihnu někdy, kruci! To nemám stih... To nemá... Prostě nemá smysl, nebo nesmysl, ale prostě nemám šanci to vyskočit. Tady, rychle, rychle! A rychle nahoru, tak! Jupi. A to je tady? To? Tomu jsem se měl dostat? Tak pusťte mi tam, Hergot! Schody, ani nemůžu vlézt po schodech, ty tomí. Ale tam je něco, nějaká bista, nebo co to je? Co to je? Ukaž. Je! Yeah! Já už asi vím. Oni mi asi splnili přání. Chtěl jsem tu predatorskou masku, která dokáže i ty emzáky hezky odhalit, že tu jsou, tak teďka je možná možnost. Uvidíme. Ty máš ale pěknou držku! No tak, nasazuj. Jo, ta je pěkná, ta maska. Taká starobylá vypadá. Antická. Ježišmarja. Jsme v animu? To je nějaký přenosný animus, nebo co? Double realita, nebo co? Jsi svědkem vítězství nad plazy. Super. Počkej, tak to se jdu podívat na to. Pokloňte se přede mnou. To je tak nějaký můj předek a já ho sleduju přes animus. Nejspíš. Nedivil bych se. Kam s ním jdeš? To až tak. Aha, co to měl jako za význam? Přišel si, vylezl si, hodil si ho zpátky. Hurá! Jo, dobří jsme! Jo! Jo, a zmizíme! Hurá! Jo, skvěle. A dál? Že to jsem to získal? No, mě by spíš zajímalo... Kurvma, zase mám jít.
Někam nahoru mi to ukazuje, jenže kam? Tady nejde, už se dostat, tak není tu nějaký průchod. Ale bych tu malem nechal, kdybych hned našel ten průchod. Počkej, tu něco je. Jo, tu!